Špičková závodní auta, současná i historická, mohli návštěvníci zažít v plném nasazení na závodní dráze nebo se jich dokonce dotknout v otevřeném depu. Organizátoři toho návštěvníkům nabídli ale mnohem více. Hlavní asi rozdíl proti ostatním šesti ročníkům byl v tom rozšířením autosalonu, že jsme na to kladli docela větší důraz. A je tady celá řada novinek, jako jsou znášedla, samozřejmě demoliční dermy, což je spíš jakoby část divácká, jako i show. A v neposlední řadě driftaři, je jich tady víc, takže mají víc možností ty lidi srovnávat a můžou jezdit takzvaný doubly, to znamená, že ta show prostě dostává dynamiku. Na okruzích byly k vidění soudobé i historické formule, okruhové speciály i legendární vozy ze světa motosportu. K vidění byly na trati v akci i známé osobnosti. No, já jsem teď vylezla z auta, takže jak jsem tady dneska, oni všichni jsou rozjetí. Jezdím novým autem, ale trať super, je to kratonký, ale ten skok je výborný. A vyzkoušela jsem si konečně jízdu z ALS, takže nový pro mě. Já mám nový auto, jo, všechno je pro mě nový, ale nádhera. Nechyběly ani aktivní zážitky pro diváky ve smyslu svezení se po závodní dráze s nejnovějšími modely autosalonu nebo možnost zapůjčení nových automobilů. Letošní účast většiny dovozců automobilů byla na hradeckém autodromu rekordní.